život bez Madety by byl tak strašně smutný. Naštěstí není. Nejlepší jihočeské mléko s láskou a péčí měníme v to, co máte rádi. A proto všechno od Madety už 115 let chutná přesně tak, jak chutnat má. Madeta. Tak chutná mléko. Nakoukněte k nám a přesvědčte se na otevřená madeta.cz.